Když stavíte, chcete mít věci vyřešené, ne si přidávat další problémy. Jasně, tepelné čerpadlo, slyšíte to ze všech stran, úsporné, ekologické a moderní. Jenže málo kdo vám řekne, co to opravdu obnáší. Obří investice na začátku, složitá instalace a pak roky revizí, oprav a starostí. A jednoho dne to prostě odejde. Jako všechno, co má v sobě hromadu věcí, které se můžou pokazit. A právě v tu chvíli přijde na řadu otázka, opravdu to chci? My v Maxeco věříme, že domov má být místo klidu, ne technický rébus. Naše elektrické topné folie nepotřebují žádnou údržbu, nevyžadují žádné opravy a mají životnost, kterou většina spotřebičů ani nezahlédne. Instalují se rychle, fungují hned a hlavně zůstávají funkční i za 20, 30 nebo 50 let. Neřešíte nic, jen si užíváte teplo každý den, bez výpadků, bez servisáků. Protože když už do svého domova investujete všechno, peníze, energii, čas a nervy, zasloužíte si, aby vás topení nezlobilo. Ani teď, ani nikdy. Maxeco a doma je dobře.